fotbalový pohár na mě působí skvěle, protože přihlášených přes 100 týmů a je úžasný, že ty školy se do takového dlouhého projektu zapojují a držím vám palce, protože 10. ročník už něco znamená a držím palce do dalších let. My jsme hledali variantu jako Pražský fotbalový svaz, jak dostat čím dál tím víc dětí k fotbalu, ke sportu vůbec, a tohle byla jedna z myšlenek, jak vytáhnout děti ze škol, poslat je na hřiště nebo do hál a vyzkoušet si fotbal pro kluky, holky, kteří nejsou registrovaní, aby k tomu třeba přičichli a zalíbilo se jim to a pokračovali v tom dál. Díky spolupráci s magistrátem dlouholetý, která prostě se nám snažila pomoct a financovat i tuhle tu soutěž, a díky Praze 1, která nám na to vždycky přispívala, tak se to daří neustále obnovovat, rozšiřovat. Dneska už máme 105 týmů, který hrajou ze 60 škol v Praze, účastní se toho školy celé Praze. Líbí se mi to velmi, jsem rád, že děti mají nějaký pohyb, že si zasportují, a organizace si myslím, že probíhá suprově. Já si myslím, že to je úžasná akce pro děti, tak pro nás, pro učitele. Projekt se mi velice líbí. Je dobře, že Pražský fotbalový svaz se snaží přitáhnout děti školního věku, první, druhá třída, ke sportu nebo k fotbalu. Já si myslím, že to je jako super věc, že zapojíš v podstatě spousty kluků a spousty škol, a jako za mě to je zajímavý v tom, že vlastně všichni ty děti sportujou, hrajou a dostanou k tomu sportu nějaký vztah, takže je to úžasná věc. Úroveň finále je skvělá, jako každý rok, já už jsem na to zvyklý, jsem takovým matadorem finále Pražského fotbalového poháru dětského, takže já si to užívám a doufám, že si to užívají i děti. A myslím si, že vidím hromady nadšených učitelek a učitelů, kteří s těmi mužstvy chodí a fandí a drží je a na těch školách se tím chlubí. A myslím si, že to je hezká tradice a doufám, že se nám ji podaří udržet i do dalších 10 let. Jo, dobrý to je. Nás to tady baví, je to dobrý. Mně se třeba nejvíc líbí, jako povedlo se mi, jak jsem dal góly, se mi líbilo. A všechno. Góla jsem nedal, ale vyblokoval jsem střelu. To se mi líbilo. Já si myslím, a je to vidět i tady z těch tváří, že hlavní je ta radost toho fotbalu, protože to je u toho sportu udrží potom nejdýl a všechno ostatní potom přijde. We'll be right back.